Jak to jest, jak to jest prawie jednička, dvojka, ne? Thank you.
Jedna ta ekstra. Výjimečnou v tom, že udržíte řídítko. Z toho vylízej. Já ti řeknu jednu věc. Pojďte se, co ona dovede. Boží, výjimečné by bylo, kdyby mě ona vozila na sedadlu. Pojďte ho výjimečné. Ona je výjimečná. Pojďte to, a jsem on odkud. Řeknu to tak, Honzovi striperu. Co jsi řekl takového? Hajzu. No já v zadku, ne? Já si myslím, že by se nestalo vůbec nic. A byly by stejně výjimečné, když... Dobře. Ano, ale já ti řeknu jinak. Já ti řeknu jinak. Já jsem vzal... Měl jsem ještě podle toho lina a můj kamarád si chtěl půjčit lina. Když do piče, ale to žrále na okundě. A teďka já jsem vzal a říkám, sve se na tom, ať vidíš, jak se jede. No. Po 5-hodinové výšce mi ten kamarád, který váží 120 kg, řekl, pičo, já už jsi domů, to je neskutečná výška. Tak to se kláním. No pojď! Kde to je? Jo? Let's go! To malinké v ruce, co má v levašce admin, je full HD kamera, 1080. Ne, tady je tma, jako. Tohle kamera to